Dobrý den všem. V tomto videu vás chci pozvat k přečtení článku na webu Život bez hranic s názvem Převezmi kontrolu nad svým životem, úvod do NLP. NLP znamená neurolingvistické programování. Neuro jako mozek a nervový systém, lingvistické jako jazyk, který používáme ke komunikaci, a programování jako způsob, kterým jazyk a myšlenky společně tvoří chování. NLP zkoumá vztahy mezi tím, jak myslíme, jak komunikujeme, a našimi vzorci chování a emocemi. NLP vám nabízí převzetí kontroly, tedy přesun z místa pasažéra za volant. Chcete-li se o NLP dozvědět více, na nic nečekejte a klikněte na odkaz pod videem a přečtěte si celý článek. Nezapomeňte také článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den!